A teď můžeme pokračovat v naší spanilé jízdě k letišti. Jsem zvědav, jak to teďka bude vypadat, protože radši si vytáhneme bouchačku, jsme na letišti a může se stát, že nás tady někdo sejmí přilutování. A s tímhle super malým baťuškem, to se zvědavej, co unesu. Myslím, že to asi poprvé, co jsem se dostal na letiště se školním brašnem. Takže nebudeme ztrácet čas. Tak, to je přesně to, co jsem čekal. To je ten týpek, na který jsme běželi. Ale nám skoutila školní prašnou.